maďarští bolševici chtěli uchvátit Slovensko a Sedmihradskou vojenskou silou. Proti nim tehdy stanuli jako spojenci rodící se Československo a Rumunsko. Generál Šnejdárek mínil útočit na Maďary ze směru levice od severu. Francouzský generál Schiller Alsasan měl útočit ze západu. Jelikož Šnejdárek neměl téměř žádné zálohy, rozhodl se pro les. Zavolal si jednoho z důstojníků a dal mu příkaz, aby vyrazil směrem ke Košicím a vzal sebou asi 100 vojáků v plátěných uniformách. Na každé železniční stanici pak museli vystoupit, chodit po peróně a hovořit nahlas senegalsky. Důstojník Šnejdárkovi oponoval, že nemá ani jednoho vojáka, který umí senegalsky. Šnejdárek jej ubezpečil, že stačí, když budou něco nesrozumitelně trmolit, ale srozumitelné musí být jedno slovo, a to je Senegal. Počítal s tím, že nejeden maďarský špion se tohoto slovíčka chytí a údaje trochu přežene, aby dostal vyšší odměnu. Senegalci vystoupili pouze v Žilině a v Košicích, přesto za 48 hodin v Pešti věděli, že Franche Desprez, vrchní velitel spojenecké armády na Balkáně, poslal Šnejdárkovi přes Rumunsko jako zálohu 2 pluky Senegalců, asi 6 000 vojáků. Z Pešti se poté dezinformace dostala na frontu, kde řada maďarských vojáků nechtěla padnout do zajetí a vrhala se do řeky ze strachu před lidožrouty. Vrhali se do Dunaje a přestože neuměli plavat. Senegalce tvořili mladí vojáci z Vršovic v Praze. Italské legionáře se největší měrou zasloužili o obranu Slovenska před maďarskými jednotkami. V noci 24. dubna 1919 došlo u Bratislavy k přestřelce mezi československými strážemi a Maďary, která by se pokusila organizovat v další části Evropy. Italští legionáři byli francouzskými legionáři a domácím vojskem protivníků. Automatické zbraně. Zřejmě se jednalo o rakouský kulomet Schwarzlose. Na počátku června 1919 byla u Nových Zámků nasazena legionářská 7. československá divize společně s 2. divizí domácího vojska, aby odrazila maďarský útok. 6. června zahájili Čechoslováci útok a na zítří již dobili Hurbanovo. Následující Čechoslovákům v tvrdé země dařilo převážnou část dobitého území udržet. Ráno 19. června zaútočila maďarská divize na Nové Zámky s cílem konečného prolomení československé obrany a tím zajištění postupu na Nitru. Byla však houževnatou československou obranou udražena. Následně provedli obránci Nových Zámků rychlý protiútok, kterým 2krát silnějšího nepřítele zatlačili a na druhý den za podpory letectva vrhli až za řeku Nitru. Verchovina, podkarpatská Rus, tam si žije, vodku pije podkarpatský Rus. Do zpěvu dá srdca svojho těseň, tam se rodí čarokrásná pěseň. Na tej našej Verchovině veselo je žít, tam se musí každá smutná duša rozohniť. Zo srdca tam každý zanechá kus, pre teba podkarpatská Rus.
Když v českých zemích vrcholila irredenta sudetských Němců, obyvatelé Podkarpatska možná již tušili, že je něco podobného čeká zanedlouho v podobě maďarského záboru. V hraničním pásmu již můžete vidět příslušníky Stráže obrany státu. Stráž obrany státu vznikla na základě vládního nařízení číslo 270 1936 sbírky z 23. října 1936. Její základna zahrnovala příslušníky četnictva, finanční stráže, uniformované státní policie. Tuto základnu doplňovali příslušníci vojenských záloh, místní aktivní vojáci, čili odborníci. Jednotky Stráže obrany státu tvořily nejpřednější linii zamýšlené obrany Československa. Kdyby došlo k napadení republiky, měli v prvé řadě podat zprávy o pohybech a síle nepřítele a zahájit boj na zdrženou. Ten by umožnil nástup jednotek československé branné moci, která by se postarala o skutečnou obranu státu. Sudety byly ztraceny, ale Zakarpatí ještě zdaleka ne. K opevněnému pásmu se již blíží první záškodníci z řad maďarských polovojenských jednotek Szabad Csapátok. Mezi jejich základní úkoly patřila diverzní patřilo mezi základní úkoly polní stráže klást až zuřivý, zastrašovací odpor. Měla vzbudit dojem přítomnosti větší jednotky, aby co nejdéle zdržela postup nepřítele. Z nedalekých kasáren přijíždí jako podpora československá branná moc. Na podkarpatské Rusy bylo dislokováno hned několik jednotek, do bojů nejvíce zasáhli například vojáci pěšího pluku 630. Když se podíváte na vojáky, tak si můžete povšimnout, že mají takové typické uniformy, takzvané kopřiváky. Mají saka vzor 30, saka vzor 21, jsou vyzbrojeni hlavně puškami vzor 24. Na hlavách mají takzvané hříbky, přilby vzor 32. No a také už vidíte, že se připravují k nějakému zabydlení se. Na počátku října 1938 začala jednání v Komárně o odstoupení pohraničních území jihu Slovenska a podkarpatské Rusy Maďarsku. V téže době začaly na jižní hranici Československa působit jednotky Szabad Csapátok. Na Berehovsku začala akce praporu Szabad Csapátok čítajícího asi 800 mužů. První rota, operující v civilním oděvu, překročila hranici v noci na 10. října, ale byla zanedlouho vypátrána a zneškoděna jednotkami SOS ve spolupráci s četnictvem a jednotkami armády. Hlavním cílem bylo vyvolat na Berehovsku povstání maďarského obyvatelstva a tím ovlivnit komárenská jednání. Ovlivnit komárenská jednání se Maďarům nepovedlo, protože už 14. října byl největší oddíl maďarských záškodníků obklíčen a zajat u Šalanek. Podle protokolu o vídeňské arbitráži musel společný stát Čechů a Slováků ve dnech 5. až 10. listopadu 1938 odstoupit Maďarskému království celkem 11 927 km čtverečních svého území s více než 1 milionem maďarských obyvatel.
Vašingtonově upadala vojenská morálka. Zaujměte pozici, budeme bránit aspoň to, co nám zbylo. Už to nemůžu končit. Za mnou vojdat nastoupí. Zajmeme obranu, jelikož nevíme, co se bude ještě odehrávat. Budeme bojovat do posledního muže. Brojnice rozvinout, odstup aspoň 3 metry, čekat na povel v palbě. Čekejte to nejhorší, jde o poslední stopy našeho domova Československa. Bojujte do posledního náboje. Opět se přesouváme v čase, tentokrát je do března 1939. 14. března v 5 hodin ráno zaútočili z Mukačeva na Podmonavství a Podhořany jednotky Maďarské královské armády. Rozhodný protiútok a tvrdočinná obrana jednoho praporu pěšího pluku 36. Toto příčinadou maďarský postup údolí Vlachovice zastavil. Po několika neúspěšných útocích zde byl 15. března odpoledne dojednán zbraní. Obě dvě strany dohodly na dočasném klidu zbraní, tedy s tou podmínkou, že vyklidí Svalavu, což se i stalo. A Maďarům již nic nebránilo spojit své hranice s hranicemi Polska. Československá armáda na můj povel za mnou, doufám nastoupit! Tady truhlíky z municí, se zbytkem a všechno, co se mohlo zůstat. Všichni, SOS, musí odejít, všichni! Všichni truhlíky se brání. Na zemi, zbraň! Bravo, kok! Dobrou, pochodem, kok! Rušit! No. Němečtí vojáci okamžitě vyvádějí civilisty, hledají všechny muže, na kterých by se mohli pomstit. V důsledku Neumannova činu byli ze svých domů v Zenecké a Rybářské ulici vyvedeni civilisté a odvedení na Píšťalkův dvůr. Za každého zabitého německého vojáka 10 civilistů. Tak se také stalo.
Na sajtkáře přijíždí právě kapitán Čerňájevský. Ve městě přebírá velení. Já vám děkuji za pozornost. Ještě vás důrazně žádám, abyste zatím nevstupovali do bojiště, dokud členové klubu vojenské historie neprohlédnou, jestli se tam nenachází nějaké nevystřelné nábojnice.